Tak tady máme půlku prosince. Před týdnem natáčení zhatila sněhová bouře, nyní zde stojíme v bahně. To nám ani novému Dusterovi rozhodně vadit nebude. Pojďme se společně podívat, jaké změny nám tato modernizace přinesla. Nejdříve zhodnotíme design. Po modernizaci se nejvíce změn odehrálo v přední části, kde nalezneme nové světlomety, které jsou opticky rozděleny do 3 sektorů. Najdeme v nich i denní svícení, nové členění mřížky pro sání, které svým tvarem připomíná plástev medu, a chromové lichoběžníky, které zdobí mřížku od chladiče. Celkově tyto drobné změny přispěly k ještě větší drsnosti Dustera, a to se mi moc líbí. Z boku se Duster prezentuje novými střešními lyžinami, které dostaly robustnější stavbu, a novými 16-palcovými litými koly. V zadní části vozu najdeme nejmenší změny. Poupravenou grafiku světel, leštěnou koncovku výfuku a nový vzhled plastu na pátých dveřích. Podstatnější změny se ale odehrály v interiéru. Tak myslím, že tady si nový Duster zaslouží velkou pochvalu. Interiér vozu se posunul minimálně o 2 ligy výše. Palubní deska je tvořena tvrdými plasty, to ale nikterak nevadí. Celkové zpracování a lícování plastu je na velmi vysoké úrovni. Design palubní desky se mi zamlouvá, je takový drsný a robustní, naprosto mi sedí k charakteru nového Dustera. Co se týče výbavy, nic mi zde nechybí a nic víc v autě ani nepotřebuji. Tak aspoň pár věcí si zde vypíchneme, například klimatizace, rádio s CD, MP3 a Bluetooth konektivitou, elektrická okénka a zrcátka, výškově stavitelné sedadlo a volant řidiče, který je obšit kůží, stejně tak jako hlava řadící páky. Pokud by vám takto vybavený Duster nestačil, můžete vybírat z velké škály příplatkové výbavy, nebo jít ještě o jeden výbavový stupeň výše a dopřát si tak multimediální navigační systém Medianav se 7palcovou dotykovou obrazovkou, vyhřívaná sedadla nebo parkovací senzory. V kufru je jedna změna, a to nové plato, které zakrývá obsah zavazadelníku. Jinak je vše při starém, tedy solidní objem kufru, přesně 408 litrů. Pokud sáhnete po verzi 4x2, Duster vám přidá k dobru ještě 67 litrů. Ještě mrkneme na motor. Kapotu zvedne plynová spěra a odhalí nám naftovou 15 stovku s výkonem 80 kW, respektive 109 koní. Jde tedy o silnější verzi tohoto osvědčeného agregátu. My jsme tento motor testovali i ve starší verzi a byli jsme nadmíru spokojeni. S relativně lehkým Dusterem si v klidu pohrál a nabízel nám dobrou dynamiku. Již po nastartování tu máme jedno velmi příjemné zlepšení. Motor je v modernizovaném Dusteru skvěle utlumen. Celkově se kolem kabiny objevuje více izolačních materiálů. Konstruktéři dokonce slibují snížení hlučnosti o 50%. Jestli je to přesné, to nevím, ale opravdu se na odlučení řádně zamakalo. Co se týče pohonné jednotky, tak tam jsem nějaké výrazné změny nepostřehl. Motor má dostatečný výkon i v těžším terénu. Celkové chování mimo vozovky je od Dustera prostě skvělé. Projíždíme bez problémů vše, co nám stojí v cestě. Na silnici pak zajisté oceníte skvělé odpružení, které si s výmoly vyloženě pohrává. Ještě je třeba změnit spotřebu. Když jsme v testu jezdili s Dusterem kolem hranice 6 litrů na 100 km. Tak a co na závěr? Dacia udělal další skvělý krok. Nový Duster opravil to, co se v předešlé verzi kritizoval, a zanechal si stále skvělou cenu. Určitě bych pochválil zlepšené odlučnění, stylovější interiér a osvědčený motor, který nabízí solidní dynamiku. Nový Duster je předurčen dalšímu úspěchu značky Dacia. Více informací o všech modelech značky Dacia naleznete na našich webových stránkách www.dacia.cz.